V dnešním videu vám upletu návod na svetřík ve dvojím provedení. Omlouvám se všem, kteří čekají na další návody. Přes léto tolik nepletu a tak mám větší pauzy. Svetřík je pletený na velikost 1 až 3 měsíce dítěte. Druhý svetřík odpovídá velikosti 2 až 3 letého dítěte, přičemž postup práce a počet ok je naprosto shodný u obou svetříků. Vy si můžete vybrat jakýkoliv vzor, barvu a sílu příze. Výpočet velikosti si provedete na zkušebním vzorku. Návod na zkušební vzorek je pod videem. Tento svetřík je pletený z příze Sport. Je to vlna vhodná na sportovní oblečení a ponožky. Koupila jsem ji v prodejně Kik. Střídám v něm 3 barvy, žlutou, zelenou a modrou. Je pletený na kruhových jehlicích číslo 2,75. Zkušební vzorek 10x10 cm je 22 ok na 36 řad. Větší svetřík je pletený z příze Gerlach barvy bílé. Je to 100% akryl. Zkušební vzorek 10x10 cm je 16 ok na 30 řad, pletený na kruhových jehlicích číslo 6. Svetřík je velmi jednoduchý a lehce zvládnutelný. Vezmu si jednu tenší a jednu silnější jehlici a naberu 55 oček. Plést začínáme na rubové straně a okraj svetříku budeme plést i-cordem. Krajové oko sejmu. Druhé oko upletu hladce. Třetí oko sejmu a přízi mám před prací. A dále pletu jedno oko hladce. Druhé oko hladce, třetí oko hladce a čtvrté hladce. A mám tady 2, 4, 6, 7 oček, zavěsím si marker. A toto bude ozdobný okraj svetříku, který budeme plást pořád stejně. A dále začínáme pružným vzorem. A začneme obratce. Takže obratce, hladce. Obratce, hladce. Obratce. Pružným vzorem pleteme až ke konci, kde si vynecháme 7 oček, která budeme zase plést i-cordem. Takže pletu pružným vzorem hladce, obratce. Dopletla jsem k markru, ten si přesunu a upletu 4 oka hladce. 1, 2, 3, 4. Tady ještě jedno oko upletu hladce. Tady si oko sejmu a přízi mám před prací. A poslední oko upletu obratce. Tak a tak to budu plést pořád stejně na těch krajích. A budu mít takový pěkný ozdobný okraj. A pokračovat budu třetí řadou. První oko sejmu. Druhé oko upletu hladce. Třetí oko sejmu. Přízi před prací. A 4 očka upletu hladce.
Dále pokračuju pružným vzorem až k markeru. Marker si přesunu, opletu 4 okálece, 1, 2, 3, 4, ještě 1 okálece, 1, 2, 3, 4, oko si sejmu, přízi mám před prací a poslední oko pletu obratce. Tak toto byla třetí řada. A teď si ještě stejným způsobem upletu 2 řady. To znamená dohromady 5 řad. A je to pořád stejně. Krajové sejmu. První oko upletu hladce. Další oko sejmu, přízi mám před prací a 4 oka hladce. A dále pokračuju pružným vzorem. V 6. řadě si vypleteme dírku na knoflík. První oko sejmu. Další oko upletu hladce. Třetí oko sejmu, přízi mám před prací. A čtvrté oko ještě upletu hladce. Teď si udělám dvojitý nahození. 2 očka si převrátím. Vrátím zpět na jehlici a upletu a spletu je dohromady s náklonem vlevo. Dále pokračuju hladce. Marker přesunu a pokračuju pružným vzorem až k markeru. Dopletu do konce řady. Konec řady zase zakončím i-cordem, tak jako všechny předchozí. A vrátím se v 7. řadě sem k tomuto markeru. K marker si přesunu. Upletu si hladce, druhé oko hladce. A tady, jak mám to dvojité nahození, si upletu takto hladce a spustím. Další očko si upletu hladce a teď pletu 3 oka i-cordu. A ta jsou hladce. Sejmu, přízi mám před prací a obratce. Tak tady se mi vytvořila dírečka na knoflík. Teď si ještě upleteme 8. řadu. Krajové oko sejmu. Oko hladce. Sejmu, přízi před prací a 1, 2, 3, 4, přesunu markera a pletu do konce řady pružným vzorem oko hladce, oko obratce.
byla osmá řada. Tak tady si už budeme rozdělovat práci na 13 oček na zadní díl, po dvou očkách na raglán, po 6 očkách na rukáv, po dvou očkách na raglán, po 4 očkách na přední díl a tady po 7, to už máme oddělené, to jsou ta očka na léku. Takže pokračuju 9. řadou, krajové oko sejmu. Jedno oko upletu hladce. Oko sejmu přízi před prací. A 4 oka hladce. Tak to je těch 7 ok, která mám oddělená markerem. Dále si oddělím 4 očka a já jsem se rozhodla, že budu svetřík plést všemi oky obratce, to znamená v lícové i v rubové řadě budu plést všechna oka obratce, takže upletu 1, 2, 3, 4, to je na přední díl. Oddělím markerem. Teď si upletu 2 oka na raglán. 1, 2. Oddělím markerem. 6 ok na rukáv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je na rukáv, oddělím markerem, zase 2 oka na raglán, 1, 2, oddělím markerem. Teď si upletu 13 ok na zadní díl, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 oddělím markerem, 2 oka na raglán, 1, 2, oddělím markerem, 6 ok na rukáv, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oddělím markerem, 2 oka na raglán, to je 1, 2, oddělím markerem. No a tady už mi zbývají 4 oka na přední díl. 1, 2, 3, 4. Tady marker jenom přesunu a pokračuju légou. 1, 2, 3, 4. Tady mám 3 oka i-cordu,
pletu jedno oko hladce, jedno oko přesunu, přízimám před prací a upletu poslední oko obrace. Tak mám oka rozdělená a můžu pokračovat. Teď budeme v raglánové linii přidávat očka na rukávy, který jsem si ještě zavěsila marker, abych se nespletla. V každé lícové řadě budeme očka přidávat. A přidávat je budeme tímto způsobem. Takže upletu si I-cord, to znamená sejmu, přizímám před prací a pletu hladce. Čtyři oka na předním díle. Došla jsem k markeru. Nahodím si jedno očko od sebe, přesunu marker, upletu dvě oka raglánu. Přesunu marker, nahodím si na sebe a upletu šest ok rukávu. Před markerem zase nahodím od sebe, přesunu marker, upletu dvě oka raglánu, přesunu marker, nahodím na sebe, v rubové straně nebudeme očka přidávat a budeme je plést následovně. Pletu oka I-cordu. Čtyři oka předního dílu. A ta nahozená očka budeme plést vždycky za tu kratší část příze. Tady vidím, že je delší, tady je kratší. Takže ji upletu hladce za tu kratší část. Přesunu. A tady vidím, že delší část je vepředu, kratší vzadu, takže to pletu hladce. Zadu. Šest ok rukávu. A dostávám se zase k nahozenému oku. Tady je delší část, tady je kratší, takže takhle hladce za tu kratší část příze. Dvě oka raglánu. Přesunu markerem k
Tady mám tu kratší část tady vzadu, takže za zadní nitku a pokračuju zadním dílem. Ok zadního dílu. A tady zase stejně. Další část příze je vzadu, takže si zachytnu tady zepředu, upletu hladce, přesunu dvě oka raglánu, přesunu marker. Tady mám další část příze vepředu, takže si upletu hladce ze zadu. A pokračuju rukávem. To je 6 ok rukávu. Hladce, přesunu marker, přesunu marker, tady se mi to zachytilo nějak. Tak. Tady zezadu. A 4 oka na předním díle. 1, 2, 3, 4. Přesunu pletu légu. 1, 2, 3, 4. 3 oka i-cordu. První oko pletu hladce. Druhé sejmu přízi před prací a poslední krajové upletu obratce. Tak v této řadě jsme oka na raglán nepřidávali. Budeme je přidávat zase tady z lícové strany. A to tak úplně stejně jako předtím. Pletu oka i-cordu. Přesunu marker. 4 oka předního dílu. Vlastně už jich máme 5. A teď budeme zase přidávat oka. Nahodím od sebe, přesunu marker, pletu 2 oka raglánu, přesunu marker, nahodím na sebe, pletu oka rukávu, nahodím od sebe, 2 oka raglánu, nahodím na sebe, zadní díl,
Nahodím od sebe, přesunu dvě oka raglánu. Nahodím na sebe a pletu oka rukávu. Nahodím od sebe, přesunu marker, upletu dvě oka raglánu, přesunu marker, nahodím na sebe, přední díl, a légu. Čtyři. Tady tři oka i-cordu. A poslední oko obratce. V další růbové řadě oka přidávat nebudu. A budu plést tak, jak minulou řadu. Tady pletu i-cord. Přední díl. A ta nahozená oka, jak jsem řekla už předtím, vždycky upletu hladce za kratší stranu. To znamená, tady mám kratší stranu vepředu, tak pletu za přední nitku, přesunu, upletu dvě oka raglánu. Tady se to nějak zpytlíkovalo. Tak a tady mám kratší ze zadu, takže tady si to beru takhle ze zadu. A pletu oka rukávu. Tak za kratší stranu. Dvě oka raglánu. A za kratší stranu. A dále pokračuju po zadním díle.
za kratší stranu. Za kratší stranu dvě oka raglanů. Tak to byla rubová strana. A pokračovat budeme zase po lícové straně, kde se budou přidávat zase očka na raglán. A pleteme 3 oka i-kordem, 4 oka hladce z každé strany. Tady si pletu obratce, všechna oka z obou stran. V lícové řadě si přidávám oka na raglán. Tady vždycky před těmi dvěmi očky si přidám. Nahodím si od sebe, upletu 2 očka raglánu, nahodím si na sebe. Pokračuju zase od sebe, 2 očka raglánu na sebe. A tímto způsobem pokračuju až do vyplétání druhé dírky. Ještě jednou vám ukážu, jak se dírka vyplétá. Až tady budu mít 1, 2, 3, 4, 10 drážek, tak si vypletu další dírku. A tady v tomto bodě se spolu zase setkáme. Jsem na lícové straně a budu si vyplétat další dírku na knoflík. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 drážek, což odpovídá 20 řadám. Ještě jednou ukážu, jak se vyplétá dírka. První oko sejmu, druhé upletu hladce, třetí sejmu, zpřízi před prací a ještě jedno oko upletu hladce. Teď si dvakrát nahodím, dvojité nahození. Očka si přetočím. A spletu je dohromady hladce. A další oko pletu hladce. A pokračuju po lícové straně. Já pletu z obou stran obratce.
v lícové řadě nezapomínáme přidávat očka na raglán. Nahodím od sebe, přesunu marker. Upletu dvě očka raglánové. Přesunu marker a nahodím k sobě. A pokračuju až do konce řady. Takže teď si samostatně dopleteme lícovou řadu, potom si samostatně upleteme rubovou řadu a ještě jednou si ukážeme, jak se tady dokončí dírka na knoflík. Jsme na konci rubové strany a pleteme légu. Nahozené dvojité očko pletu hladce a spustím, dále pletu hladce a tři oka i-cordu hladce, sejmu, přizímám před prací a pletu obratce. Tak druhá dírečka je hotová. V této fázi si sečteme očka, léga, přední díl, rukáv, zadní díl. Já už jsem to tady vypočítala. Teď mám na jehlicích celkem 127 ok. Po 7 očkách na légu, 13 ok na přední díl, 2 oka je raglán, 24 ok na rukáv, 2 oka raglán, 31 ok je zadní díl, 2 oka raglán, 24 ok druhý rukáv, 2 oka na raglán a 13 přední díl. Po 7 je léga. Takže teď si ještě upleteme jednu řadu lícovou s přidáváním ok a druhou řadu rubovou. Rukávy si potom v další řadě budeme odkládat na pomocnou jehlici nebo na pomocnou přízi. Takže teď je na jehlicích 127 ok. A pletu ještě jednu řadu lícovou a jednu řadu rubovou. Pokračuju i-cordem. První oko sejmu, druhé upletu hladce, třetí sejmu přízi před prací. A pletu lem, všechna oka hladce. Pokračuju předním dílem. Čtrnáct ok.
Tady si zase ještě nahodím od sebe. Markery už nebudu potřebovat, tak si je sundám. A tato dvě raglánová oka připletu k přednímu dílu. Tak teď mi tady na jehlici na předním díle zůstává 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ok. Oka rukávu si odložím na pomocnou jehlici. Já si je zase naháčkuju na přízi kontrastní barvy. Ukončujeme před markrem. Tak to máme odložená oka na rukáv. A dále budu pokračovat vlnou z druhého klubíčka. Tady si můžu marker už sundat. Na chvilku si přesunu ta dvě očka. Sundám si druhý marker, ta očka vrátím zpět. A pokračuju, upletu dvě oka raglánu, která přidávám k zadnímu dílu. Ještě si budu očko nahazovat k sobě a pokračuju po
zadním díle, kde pletu po vzoru, já pletu obratce všechna oka, takže do konce řady až k raglánu budu plést obratce. Zase budu očko nahazovat, tentokrát od sebe. Připletu k zadnímu dílu dvě oka raglánu. A pokračovat budu teď jenom po zadním díle, takže si práci otočím. A pokračuju na zadním díle krajové oko sejmu. A pokračuju si po svém vzorku, to znamená, já pletu všechna oka obratce. Práci si otočím. Krajové oko sejmu. Dále pokračuju po vzorku. Takže obratce. Nahodím si očko na sebe. A pokračuju do konce řady obratce. Nedopletu poslední dvě oka. Nahodím oko od sebe. Tady si to označím markerem, abych se nepřepletla. Tak práci otočím a pokračuju po zadním díle. Krajové oko sejmu. Pokračuju. Nahozené očko upletu hladce za krátkou část příze. A pokračuju obratcem.
práci si otočím. Tady jsem si udělala tu přízi moc krátkou. Ještě upletu takto dvě řady. Krajové oko sejmu. Nahodím oko na sebe. A pokračuju si svým vzorkem. Já pletu všechna oka obracem. Nedopletu zase dvě oka před koncem. Nahodím od sebe a dopletu. Práci si otočím a upletu ještě jednu řadu. Krajové oko sejmu. Nahozené oko pletu za kratší stranu hladce a dopletu. Řadu obratce. Nahazované oko pletu hladce za kratší stranu příze a dopletu obratce. Tak to mám tady nadstavený zadní díl. V další řadě si svetřík spojím. Přední díl se zadním dílem. Tady mám légu, přední díl, tady je odložený rukávek. A tady si spojím se zadním dílem. Budu potřebovat ještě tři oka, takže si nahodím ještě tři oka. Jedna, dvě, tři. A pokračuju svým vzorem. Někdo plete hladce, někdo vroubkovým vzorem. Já pletu všechna oka obratce. V této fázi už přidávat oka nebudu. A pletu až do konce řady obratce. Pletu do konce řady obratce. Oka rukávu mám odložená. Teď si můžu sundat marker. Tady si budu také tři očka přidávat jako na druhé straně. Jedna,
dvě, tři, upletu dvě oka raglánu. A u předního dílu tady také budu ještě jedno očko přidávat s náklonem k sobě. Dopletu do légy. A légu pletu hladce. Čtyři oka hladce. A oka, tři oka ajkordu hladce. Sejmu přízi před prací a obrace. Pokračuju podle vzoru na rubové straně krajové oko sejmu, druhé oko opletu hladce, třetí oko sejmu s přízi před prací a dopletu čtyři oka hladce. A dále pokračuju svým vzorem až do konce řady. Nahazované oko ještě upletu hladce za krátkou část příze. Teď tady mám dvě oka raglánu. A tady ta tři nahazovaná očka si upletu taky hladce. A pokračuju zase po vzoru. K dopletu do konce řady. V této řadě si budeme měnit barvu. K doplete hladce, tak si tady v lícové řadě už změní barvu, ale protože já pletu obratce, tak si změním barvu až z rubové strany, abych tady měla tyto hladké přechody. Kdybych měnila barvu teď v lícové řadě, bude mi to tady tvořit takovou čáru. A to já nechci, takže já si budu barvu měnit až z rubové strany. Takže
kroužek doplete jen hladce, bude tady na rubové straně měnit barvu. Já si tuhle řadu ještě dopletu žlutou a barvu budu měnit až na rubové straně. Já už si tady ke konci řady vyměním přízi modré barvy, abych měla hladký přechod. Takže pletu 4 oka hladce a 3 oka i-cordu. Práci otočím a pokračuju i-cordem, hladce, hladce, přízi před prací sejmu. A pokračuju svým vzorem. Takže pletu do konce řady obratce. Tak a teď už budeme pokračovat pořád jenom vzorkem, to znamená, že po lícové i rubové straně budu plést obratce. Kdo plete hladce, plete po obou stranách hladce. Nebo pokud pletete třeba vroubkovým vzorkem. Tady jsem vystřídala barvu příze za modrou a pak ještě bude pokračovat zelenou. Dopletu si do potřebné výšky svetříku. A nezapomínám v každé desáté tady drážce vyplétat dírku na knoflík. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to znamená 10 drážek, to je 20 řad. Takže uvidím, jak budu chtít svetřík dlouhý. Je to na úplně malinkou velikost, protože jsem použila tuhle tenkou přízi. Vlastně jenom na ukázku, jak se takový svetřík plete. A pleteme modrou barvou a potom vystřídám ještě stejným způsobem zelenou do potřebné délky svetříku. Svetříku pletu do potřebné délky a zakončím pružným lemem. Kraj pletu i-cordem stále. První oko sejmu, druhé upletu hladce a třetí oko sejmu s přízi před prací. Dále pletu légu hladce a pokračuju pružným lemem oko obratce. Oko hladce, oko obratce, oko hladce, obratce, hladce, obratce, hladce. A tímto způsobem pletu pružný lem. Z rubové strany pletu, jak se oka jeví, nad obratce, obratce, nad hladce, hladce. Léku pletu stále všechna oka hladce a kraj se plete i-cordem.
A tímto způsobem upletu pružný kraj a ukončím v délce, v jaké se mi bude líbit. Dopletla jsem pružný okraj oko hladce, oko obratce a teď si práci ukončím. Ukončovat budu s nahazovanými očky. První očko sejmu, nahodím, pletu hladce, nahozené očko přetáhnu přes upletené. A ještě první očko přetáhnu. Tak. Nahodím, upletu hladce a zase nahozené oko přetáhnu přes upletené a poslední očko přetáhnu. Nahodím, upletu hladce, nahozené očko přetáhnu a poslední očko přetáhnu. Nahodím, upletu hladce, nahozené a krajové. Nahodím, upletu hladce, přetáhnu nahozené očko a přetáhnu krajové očko. Nahodím, přetáhnu a přetáhnu. K marker už potřebovat nebudu. A tady budu ukončovat. Nahodím oko, které je pleteno obratce, pletu obratce. A zase přetáhnu a přetáhnu. Nahodím oko, které je pletené hladce, upletu hladce, přehodím nahozené oko a přehodím krajní oko. A tak až do konce řady nahodím obrácené oko, pletu obratce, přetáhnu nahozené a přetáhnu krajní. Nahodím, pletené oko hladce, pletu hladce, přetáhnu nahozené oko a krajní oko. Nahodím, upletu obratce, přetáhnu a přetáhnu. Nahodím, oko pletené hladce, upletu hladce, přetáhnu nahozené oko a krajní oko. A takhle pletu a ukončuju až do konce stejným způsobem. Ukončuju na lícové straně. V další řadě si naberu znovu oka rukávu na jehlici. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. 11, 12, kontrastní přízi vypárám, 12, rozdělím si práci na půl. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13,
4, 6, 8, 10, 12, 13. Z každé strany si naberu ještě 5 ok. Udělám to tak, aby se mi tady netvořily žádné dírky. 2, 3, 4, 5 z jedné strany. A 5 oček z druhé strany. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. A budu pokračovat pletením rukávku do kruhu. A pokračuju hladce. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pokračuju druhou stranou rukávku. 18. Tak a teď, protože pleteme po kruhu, tak pleteme jednu řadu hladce a druhou obratce. Takže další řada bude obratce.
A dále budeme pokračovat po kruhu řadou hladce a řadou obratce. Teď si vyměním barvu za modrou. Tak, aby mi to takhle pěkně navazovalo ten rukávek. A tady u pružného lému dole si budu ujímat očka. Ukážu vám potom jak. Takže dále pleteme řadu hladce, řadu obratce. Na tomto svetříku střídám barvy. Na tomto svetříčku, který je pletený úplně stejně, jenom jsou použity větší jehlice a hrubší vlna, tak si pletu do potřebné délky rukávku. Tady mám rukávek dlouhý od průramku polem 13 cm a lém je potom 4,5 cm. U rukávku jsem dopletla potřebný počet řad. A na jehlicích mám 36 ok. Teď budu potřebovat očka ujmout na výsledný počet 30 ok. K této řadě si uberu dvě očka. Úplně obyčejným způsobem si spletu uprostřed řady dvě oka hladce. To samé udělám na druhé jehlici. Zase si uprostřed spletu dvě oka. Dvě, tři, čtyři, teď dvě spletu, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, 12, 13, 14, 15. Teď mám na jehlicích, teď mám na obou jehlicích 30 ok. A začnu si plést pružným vzorem lém rukávku. A pletu oko hladce a oko obratce.
A dále pokračuju po vzoru pletením pružného lemu. Hladce obratce do potřebné délky rukávku. Takže pokračuju po vzoru hladce nad hladce, obratce nad obratce. Hladce nad hladce a obratce na obratce. Tak ještě se pak vrátím k ukončení rukávku. Upletu si do potřebné délky. Ukončovat budu jako spodní okraj svetříku s nahazovanými očky. První oko si upletu. Nahodím si od sebe. Upletu druhé oko. Nahozené oko přetáhnu a první oko také přetáhnu. A zase si nahodím od sebe a obrácené očko pletu obráceně. Nahozené očko přehodím první očko. A zase si nahodím další oko jalatce, přehodím. Přehodím a zase nahodím od sebe, další oko je obratce, přetáhnu a přetáhnu. Nahodím, upletu hladce, přetáhnu, nahodím, upletu obratce. Přetáhnu a přetáhnu, nahodím, upletu hladce, přetáhnu a druhé přetáhnu. A tímto způsobem pokračuju až do ukončení lemu.